Je 6 minut po 9. hodině, krásné dobré dopoledne. Mým hostem je legendární hokejový útočník Patrik Eliáš. Vítám vás ve studiu, dobrý den. Dobrý den. A všechno nejlepší k narozeninám. No děkuju, Pětačtyřicítka, super věk. Už se dělo dneska něco? No, nedělo, protože jsem odjížděl dřív, takže ještě děti i rodina spaly. A máme teda tradici vždycky si přát ráno, tak jsem jim včera vysvětloval, že je to v pořádku, že hlavně, když mě popřijou během dne. A takže se těší, dcera starší je ve škole už teď, co jsme taky rádi, a mladá čeká s manželkou doma, až se vrátím od vás. Já jsem si říkala, když je někdo na tom tak jako vy, já jsem totiž párkrát mohla obdarovat poměrně bohaté lidi, ale vlastně jsem nikdy nevěděla, co těm lidem mám dát, když si můžou všechno koupit sami dvakrát. No. Co vás potěší k narozeninám? Zážitky. Jako pro mě opravdu jenom jako zážitky. Já vím, že to asi je zřejmě těžké pro jak pro blízké, tak pro kamarády, ale je to o těch maličkostech. U mě jako jenom se potkat prostě s kamarádama, nebo samozřejmě v téhle době už vůbec. A jakýkoliv zážitek, to člověku prostě to tomu nikdo nevezme. Takže když vás vytáhnu do hor, skočíme si spolu z letadla, anebo se spolu projedeme na endurech, tak to je ono. No, vy jste trošku jiný level už, jako ještě. Ne, to ne, jo, pořád to jenom tak vypadá. S těma aktivitama, s tím lyžováním a tak dále. Já jsem pořád ještě v procesu, kde se zlepšuji a posouvám se dál, takže, ale určitě tohle je zrovna jedna z věcí, kterou přesně jako, to jsou fantastické dárky a zážitky. Říká Patrik Eliáš, dneska je hostem Radiožurnálu v den svých 45. narozenin. Když jsme tady v roce 2017 mluvili o vašem návratu do Česka, tak bylo ještě před ceremonií slavného vyvěšování 26 v aréně New Jersey Devils. Ukápla slza? No určitě, hlavně jako teď zpětně, já se teda musím přiznat, já jsem to ještě celý neviděl. Já jsem brečela u toho. Já jsem taky brečel. Trvá to hodinu a půl a já brečela asi 20 minut. Já vám řeknu příběh, jo. Oni mi říkali vlastně, ty lidé, kteří to měli na starosti, tak říkali, hele, budeš připravit tak jako 15 minut, aby to trvalo, a stačí ten proslov mít nějakých 6-8 minut, dávej si přestávky hlavně, musíš cítit jako to obecenstvo, ty lidi, jak to zažívají, tak nespěchej nikam, užij si to. No tak já jsem, samozřejmě ty přípravy nebyly lehké, protože manželka teda odvedla kus práce, kde mi pomáhala s tím proslovem. Měl jsem tam rodinu, bylo to emocionální a já teda prostě jsem byl neskutečně nervózní, ale v ten daný moment já jsem se sklidnil a prostě jsem si to užíval a možná jsem to zpomalil až moc, protože, jak se řekla, trvalo to až přes hodinu, takže ten zápas se posunul o docela jako delší dobu. Ale pro mě jeden prostě z top zážitků mýho života. Zvláštní bylo, že jste se rozplakal, když jste přepnul do češtiny. No v té angličtině ne, že bych to tak necítil, ale přeci jenom, když tam máte rodiče, rodinu, bratry a prostě ty nejbližší, tak v tom mateřském jazyku to najednou začnete vnímat úplně jinak. A já jsem rád, že to mohlo proběhnout samozřejmě a že všichni u toho mohli být. A jak bylo vašim, když tam seděli, co říkali potom? No tak ty vlastně rozuměli akorát tu minutu, co jsem mluvil v češtině, takže samozřejmě asi byli trošku nervózní vůbec být středem pozornosti, být vlastně sledován celou halou, ale máma víc, táta ten si to užívá, ten má rád kolektiv tak jako já, ale bylo to neskutečný pro ně, jako bratři vlastně byli velkou součástí mý kariéry, mýho dětství, kam jsem se posouval, proč jsem se taky posunul tímto způsobem, motivovali mě, hnali mě dál, byli starší a hráli hokej, bohužel kvůli zraněním museli skončit jeden v 17 letech, druhý v 15 letech, který měl opravdu vážné zranění a ten přišel o ledvinu na hokej, takže to bylo hodně dramatický pro něj, ale sledoval tu kariéru a možná se tak trošku třeba i viděl, že možná mohl mít třeba tu kariéru taky takovou, protože byl obrovský talent a pak to jenom prostě tenhle ten moment, ten konec ten kariéry, jenom mít možnost zažít se mnou, si myslím, že bylo skvělý i pro něj. Sýkora, Arnett,
když jste děkoval v aréně Devils, tak jste mluvil o zvláštním napojení některých hráčů. Pro vás to byly skutečně významné osoby. Jak se toho napojení dosáhne? Udělá to ten trenér, který řekne, tihle kluci na sebe slyší, budou si rozumět, nebo dělá to to přátelství? Jak to vlastně ta chemie vzniká? No, je to samozřejmě kombinace. Musí ti kluci přesně jako důležitý, aby měli nějaký vztah i mimo let. Jo? Pokud ti kluci si nebudou rozumět, tak potom to nebude fungovat ani na ledě. A já teda musím říct, že za tu svoji kariéru 20 let jsem odehrál a s těmahle klukama dvouma jsem odehrál necelý dvě sezóny, což je jako nic. Je to málo. Ne? Je to málo, jo. A myslím si, že nás to všechny tři hrozně mrzí, protože jsme ta doba a ten způsob hry byl výjimečný pro nás a strašně jsme si to užili. A samozřejmě s Petrem já jsem se znal už z juniorských reprezentací. Herně jsme na tom byli velmi podobně stylově a opravdu není hráč, s kterým jsem si rozuměl víc. Prostě nějakým způsobem nám to fungovalo. Věděli jsme, co kdo bude dělat, co ten druhej si myslí a hrozně jsme si to užívali ten čas a tím, že jako tam přišlo to spojení s Jasonem Arnoldem, s Kanaďanem obrovským, a který prostě zapadl mezi nás úplně skvěle a i on nás spíš jakoby vytáhl výš a ono taky to načasování, my jsme měli opravdu skvělý tým a teď, když se na to podívám zpětně, tak já měl obrovský štěstí ve své kariéře mít lídry, kteří jsou vlastně hokejové legendy teď. Tři kluci nebo čtyři kluci z toho týmu jsou předešli už kolegové, který mají vyvěšený, který visí se mnou, ty košílky mají tam nahoře. A ostatní jsou spousta těch hráčů, prostě to jsou Alex Mogilny z Ruska, který je prostě neskutečný hokejista, nebo byl a legenda ruského hokeje. Takže já měl opravdu štěstí, že jsem měl kolegy a lidi, od kterých jsem se mohl učit v mladém věku a to mě samozřejmě pomohlo i po dobu nebo po zbytek z mý kariéry. A myslíte si, že vám to pomůže i až budete třeba jednou jako trenér skládat dohromady ty útoky a říkat si tyhle kluci, tam to prostě je ta chemie, to bude fungovat, uvidíme, dáme tomu nějaký čas. No tím, že jsem to zažil a samozřejmě člověk ví, co může být prospěšný nebo jak to může být prospěšný, tak určitě ten trenér se na to tímhletím způsobem dívá, pozastaví nebo dobrý trenér, protože já teďkom dám příklad, v New Jersey máme mladý tým, moc se jim nedaří a tak dále a je tam mladý český hokejista Pavel Zacha a ten je nejlepší. Vy jste se na ledě minuli, vy jste spolu My jsme spolu odehráli, on odehrál svůj první zápas, já můj poslední zápas a hráli jsme spolu v 5C a teď to bylo 2016, takže teď to bylo 5 let výročí, myslím, že to bylo minulý týden. Já jsem teda zakončil taky tím, že jsem dal góla asi 30 vteřin před koncem zápasu, což bylo neskutečný. Pavel měl, myslím, že dvě asistence a v jeho prvním zápase v NHL. Ale já jsem chtěl říct, že on má nejlepší kamarády dva Evropany, Jesper Bratt a Nico Hischier, Švýcar, a jsou pořád spolu. A trenér bývalý je nechtěl dát spolu z nějakého důvodu a tak dále, že jsou moc mladí. Teď nový trenér je dal spolu a hrajou fantasticky, takže jako opravdu je to o těch vztazích, i co mají mimo let a určitě jako trenér by měl brát ohled na to. Ještě se vrátím k té vaší děkovací řeči. Vy jste zmínil skauta hokejového Jana Ludvíka a v té řeči jste řekl, třikrát jel do Evropy na zápas a třikrát jsem seděl na lavičce. No. A on Eliáše vůbec neviděl, tak podle čeho vás tehdy do Devils draftovali? Asi podle jenom zápasu možná, co mě viděl za juniorskou reprezentaci, protože tam jsme vlastně těm skautům byli na očích a musím říct, že Honza sehrál velikánskou roli. Prostě věřil ve mně a já mu za to byl neskutečně vděčný a musím přiznám, že jako je do dneška jeden z mých opravdu jeden z nejbližších přátel, jsme ve spojení a i když spolu třeba nemluvíme každý den, každý týden, tak prostě kdykoliv se můžeme jeden na druhého spolehnout a rád s ním komunikuju. Je to férový člověk, který vlastně strávil
přes 40 let už v zámoří, byl v Americe, žije v Kanadě a teď se vrátil taky po dlouhý době zpátky do Česka, kde pomáhal v jeho rodném městě v Liberci s hokejem a teď už je zase zpátky v Kanadě, takže má skvělý děti, skvělou rodinu a je to opravdu člověk, který sehrál velikánskou roli v mým hokejovém životě. Podle čeho vy byste draftoval hráče? Protože vy jste někde řekl, že vlastně někdy už je ten hokej příliš přeanalyzovaný, příliš přetechnizovaný a že kluci jsou asi technicky skvělí, ale v herním myšlení mají rezervy. Podle čeho byste vybíral? To je přesně ono. To koukat na ty kluky, který umějí improvizovat, kteří mají to hokejové myšlení. Jo? Je to, anglicky se řekne hockey sense a to je strašně... Ty pro hokej? Ano, přesně tak. A strašně jako u odborníků, jestli se s tím děti narodí, jestli se to dá vytrénovat a tak dále. Jo? A samozřejmě to u těch mladých kluků vidíte. Jo? To poznáte, jestli jakákoliv situace nastane na tom ledě, tak jak zareaguje ten mladý hráč. A jestli prostě je strojovej, a jestli umí improvizovat, reagovat na ty situace, jak myslí v kritických momentech ty hry a tak dále. Takže to člověk pozná nějakým způsobem podle herního projevu. V čem se ti současní junioři odlišují od vaší generace? No jsou mnohem rychlejší. Jsou mnohem rychlejší, ale musím říct, že samozřejmě ten trénink, ten proces v jakýmkoliv sportu si myslím se posunul neskutečně samozřejmě dopředu. A je zvláštní, protože já když jsem přišel do NHL, tak ty tréninky probíhaly, příprava probíhala úplně jinak, než probíhá teď. Starání se o sebe, strava a tak dále. Ti kluci teď mají neskutečný servis, mají úplně všechno, což si nemyslím, že je úplně také dobře. Ta liga se změnila, jsou tam mladí hráči více, jo? Ti starší hráči, prostě dřív to bylo jinak. Dřív prostě hráči nad 30 let tak byli hlavní ten strůjce těch úspěchů a stavělo se na nich. Teď je to kluci mladí 20 let a jsou zaslouženě i lídři týmu, ale ten hokej občas postrádá přesně to hokejové myšlení, že ti kluci jsou naučení nějakým způsobem řešit věci individuálně a vlastně si přirozeně nepomáhají nebo hrajou jenom v tom systému a neumí reagovat na změnu situaci. Takže ten hokej je trošičku jiný, ale mně se líbí. Mohl jste vycestovat do Ameriky, protože máte i americké občanství. Setkal jste se se svým známým s otcem mimořádně talentovaných sportovních dětí. Mluvili jste o tom, jak vlastně vést děti ke sportu a jak to nepřehnat? No, samozřejmě, protože já jsem nadšený sportovec, myslím si, že je to pro všechny důležitý, nejenom pro dospělé, ale hlavně pro děti, kor v téhle době. Já vím, že je to obtížný, že jsou restrikce, jsou různé pravidla, ale je to na rodičích a vím, že spousta rodičů nemá možná k tomu ten přístup nebo nemají čas samozřejmě na to a tak dále, ale pořád se dá jako s těma dětma být venku někde nebo něco dělat a je to neskutečně a nesmírně důležitý pro ně být aktivní, jak po ty fyzicky, tak hlavně po psychické stránce a já jsem rád teda, že holky to tak mají se mnou, že vymýšlím věci i v tyhle ty době a ten sport je jen vlastní. A myslím si, že i tuhle tu dobu nějakým způsobem dávají v pohodě díky tomu. Jo. Petr Korda má talentované děti, obě dvě jeho dcery jsou špičkové golfistky, já nevím, jestli syn ještě hraje hokej? Ne, nehraje, ten patří k největším talentům teďkom amerického tenisu, myslím, že mu je 21 let, mladýmu Sebastianovi a je neskutečný, teda já samozřejmě jako bývalýho sportovce, tátu, děti, tak ne, že bych někam směřoval do profesionálního sportu, protože obě dvě moje holky jsou
rádi dělají všechno, ale jsou takový stydliví a takže žádný jakoby konkrétní spor zatím nemají. A proto jsem se právě s Petrem Kordou několikrát bavil, když jsme měli možnost se potkat v Americe teď, tak jak on vlastně ty děti jakoby vedl, vychovával, a nejenom ona, ale samozřejmě Regina manželka jako má velký podíl na tom. A on říkal, že vlastně do těch 10 let, 11 let dělali většinu sportu vlastně. Jo, že takže netlačil na pilu. Sebastian hrával prej tenis jednou týdně a více hrával hokej do těch 10, 11 let a říkal mi příběh, jak pan Bukač, fan, jeden samozřejmě skvělý trenér naší historie a hokejový člověk, tak jak ho přemlouval, aby mladý tady zůstal v Praze, že prostě má obrovský talent a že z něj udělá prostě špičkový hokejistu a tak dále, takže a on prostě to nechal v tom věku a v 10, 11 letech ho tak nějak asi to přehodnotili a vlastně ten talent určitě měl na ten tenis a zůstal nakonec šel k tenisu. Ale bylo důležité, že on vlastně zažil ten kolektivní sport. Proto on ho hlavně měl i v tom hokeji, jo? Protože vlastně ten tenis je individuální sport, jak jsme se o tom bavili, a může to ty lidi trošičku semlít. A najednou on měl vždycky nějaký útěk mladý, kde měl kamarády z jiného sportu, z toho hokeje, a mohl třeba v těch situacích si z toho nedělat takovou hlavu, takže myslím si, že ta kombinace těch sportů je skvělá. A jak říkal, u holek taky. Starší Jessica, ta prej věděla, že nechce hrát tenis. Ta prej v 6 letech řekla, že tenis ne, že to nikdy. Jí nebaví, to nechce. Jo, Nelly, vlastně ta mladší, ta, ty myslím, že kolem 24-23 let, tak ty dělali všechno. Říkala, hele, oni holky hráli fotbal, hráli, chodili na krasu bruslení, hráli tenis, hráli golf prostě a pak v tom věku, kde se to tak nějak lámalo, tak už si to nějak vytříbili. Takže vy taky nebudete tlačit na pilu jako otec. Já teda musím říct, že já ani nevím, co by mohli dělat. Jako oni ono baví opravdu všechno. Jo? My chodíme na kola, my chodíme na golf si zahrát občas, my chodíme na tenis teď, přes zimu samozřejmě veškerý zimní sporty a teda musím říct, že teďkom častěji s tou 10 letou tak už řešíme, že už by měla asi jako něco, jako co jí baví nejvíc, že už bys měla začít trošičku se věnovat něčemu víc. Fotbal jí baví, tancování baví, takže jako... A na co to vypadá ve finále? No já nevím, ono se to změní, víte, jak to ženský mají, jo? A už je ty mladý, takže jako jeden den to je fotbal, pak je to tancování, jo, a pak to se může zase změnit, takže to zatím ještě tak nějak nechávám a jsem rád, že jsou aktivní, jsou zdraví a baví je to. Jan Svoboda se ptá v dopoledním radiožurnálu Patrika Eliáše. Všechno nejlepší k narozeninám, nechystáte se sepsat paměti? Já jsem se tak dívala a vy jste vlastně žádnou knihu nevydal. Ne, já mám... kamaráda v Americe mýho bývalého souseda, který sportu rozuměl, hokeji rozuměl a opravdu ten mě zná vlastně od 99. roku a má syna, který mu už je 21 let. Je to autista teda a ještě nějakou další jakoby poruchu má, ale on je neskutečně mladý, si všechno pamatuje. Všechno si pamatuje o mý kariéře, jakýkoliv den, kdy jsem dával góly, výjimečný. A on teda samozřejmě ten můj kamarád Ron, tak taky. A bavili jsme se už třeba 4 roky, 5 let zpátky, že mám opravdu v paměti veškeré situace, když jsme spolu seděli, když jsem s ním řešil po zápasech věci, jako před barákem a tak dále a chtěl po mně nějakým způsobem nad tím zapřemýšlet, jestli bychom něco nesepsali, ale ještě jsme se k tomu nedostali třeba někdy, já myslím, že ještě není správný čas. Ale to by byla moc pěkná knížka, protože kdyby ten autistický kluk sestavil a pak to doplnil ještě nějaký zkušený novinář, tak byste mohli třeba, já nevím, dát něco autistům. No, na charitu, prostě určitě to propojení, ne, určitě. Skvělý, a on je opravdu neskutečně, on mi právě minule na mě, jako jestli vidím, že chytá za Buffalo nějak tokarsky nějaký brankář, já říkám, ježiš, to vůbec si nepamatuju. Ty si nepamatuješ, jak jsi mu dával 16. března v prodloužení gol, když chytal za Montreal, tam zo hrozně jako vymýkal. Úplně jenom má spatra to tam jako teďkom jako na mě vykrojilo. Já říkám, já mám kolikrát jako se stydím, že já si to nepamatuju, jo. Ale určitě možná něco takového třeba do budoucna, ale bylo by to možná hezky. Jirka píše: Dobrý den, Lucie a Patriku, chtěl bych se zeptat na hodně probíranou výchovu mládeže. Z vlastní zkušenosti vím, že hodně výborných trenérů u mládeže končí kvůli financím. Strávit na zimním stadionu den za 3000 korun není asi úplně ideální. No, souhlasím, no, je to...
Já se nemyslím, ale že je to jenom samozřejmě hokej, jo. Je to prostě celkově ten sport. Když si vemete, tak sportovci český, tak si myslím, že nám dělají velkou reklamu ve světě a můžeme být na ně pyšní a je to jakýkoliv odvětví, ať je to prostě zimní sporty, letní sporty, cokoliv, motosport, tak opravdu si myslím, že máme opravdu skvělý lidi a skvělý sportovce u nás a je potřeba, aby jsme se taky o ně starali a začít u dětí a pomáhali jim a podporovali ten pohyb, podporovali sport, nejenom z toho, aby byli úspěšní, ale prostě z toho, aby žili zdravý styl života, jo, po psychický i fyzický stránce. A já vím, že prostě trenéři, samozřejmě lidi se musí tomu věnovat, bylo by dobré, aby se tomu věnovali, že chtějí být za to odměněný a to propojení nevychází, nebo ta starost nevychází jenom z těch konkrétních sportů, ale samozřejmě i od z různých ministerstvech a tak dále, jako od politiků, aby opravdu nám dali prostor dospělým, ale hlavně i dětem, aby jsme měli, aby žili zdravě. Já teď skočím na vaši možnou trenéřinu, protože jste létal do New Jersey na stáže. Počítalo se s vámi do ročníku 2021 jako s asistentem kouče. Umíte si teď představit, že strávíte už třeba loňskou, příští sezonu jako trenér, který, pokud vím, tak chodí na stadion první a odchází před půlnocí? No, ta práce je nesmírně náročná a obdivuji opravdu každýho, jako který se tomu takhle věnuje a nemusí to být na profesionální bázi, jo. Může být u amatérských týmů nebo u žákovských týmů a ty trenéři tam stejně musí strávit tolik často, příprava a tak dále. Samozřejmě, čím je to ta liga lepší a u stavu lepšího týmu, tak samozřejmě ta příprava musí probíhat a ta práce je náročnější, ale já jsem rád, že já mám prostě výjimečný vztah v New Jersey. Tam proběhly za poslední dva roky velké změny a i přesto prostě ten kontakt a tu možnost pro mě já mám. Já jsem byl v prosinci v Americe a chtěl jsem jít k týmu a musím říct, že to mě třeba nepustili, protože jsem tam byl jenom na 5 dní, takže díky restrikcím kvůli covidu a pravidlům, tak mě k týmu nepustili, ale měl jsem možnost se potkat s manažerem, ten samozřejmě s novým manažerem, ten mě řekl, že mám dveře otevřený, kdykoliv tam jsem, tak jsem součástí týmu a tak dále. A pro mě je to neskutečná zkušenost a já už jsem zažil samozřejmě jiný trenéry jako hráč, teď jako i trenér a je dobrý si prostě držet nějak ty dveře otevřený, protože hokej mě baví, myslím si, že mu rozumím a do budoucna se tomu věnovat více ano, ale jak jsem říkal, jako já si neskutečně užívám tu možnost být s dětmi, věnovat se jim a ještě jsou pořád malí, takže uvidíme, jak se to všechno vyvrbí. Od Mirka mám vyřídit pozdrav k 45. narozeninám a píše, a teď otázka, nemyslím to nějak špatně, jestli může Patrik prozradit, jestli od konce kariéry přibral nějaká ta kila, anebo ubral. Já děkuju k přání a 45, teď už to slyším po několikáty a ono už to zaokrouluje nahoru, že? 45. Na to vůbec nemyslím. Teď to teprve začíná. Jo, já na to nemyslím právě, jako musím říct, že jako já jsem takový děcko v srdci určitě a prostě si to užívám všechno a jsem taková hračička. Co s těmi kily? Prosím? Co s těmi kily? Jo, a co se týká toho, no tak jako já jsem musím přiznat, že já jsem ukončil kariéru kvůli operaci kolena. A samozřejmě každý doktor vám řekne, že vlastně na kolena není dobrý vůbec běhat a tak dále. Já jsem někde četl názor finského doktora, který řekl, že je dobrý po těch operacích kolen jít na pás a chodit, protože člověk zatěžuje i jiný svaly, šlachy, kotníku a tak dále a i to má lítek a tak dále a to má všechno vliv i na to koleno. Tak já jsem trošku tak nějak začal a najednou z toho začalo být běhání a nějak
nějaký účast na půlmaratonech tady, když ještě bylo všechno v pořádku a v normálu a začalo mě to bavit. Do toho samozřejmě kolo, do toho zimní sporty, ski alpinismus, který je skvělý taky a byla, dá se říct, jedinou možností, jak být aktivní na horách poslední dva roky a strašně si to užívám, baví mě to, baví mě být aktivní a jsem asi 6-7 kilo dole od hráčské kariéry, ale je to jenom prostě změnou aktivity. Já asi jako hokejista už bych moc teď s tou váhou nic moc asi neudělal, zase bych možná mohl být rychlejší a to už by mě nesloužily nohy teď. Vítězslav Stýna nad Vltavou se ptá Patrika Eliáše, váš tip na postupující tým v semifinálové sérii mezi Libercem a Spartou Praha. No, oba dva týmy teda jako série skvělá, určitě zajímavá pro nás, pro fanoušky hokeje a pro diváky. Vím, jak je nesmírně důležitý se, nebo nesmírně obtížný se vrátit, když prohráváte sérii 3-0, jo? Tak ještě to obrátit. Samozřejmě ten poslední zápas byl důležitý pro Spartu, dneska se hraje. Já si teda myslím, že Liberec to dneska zvládne. No. A máte nějaký tip na letošního vítěze Extraligy? I takové otázky tady jsou. Tip. Myslím, nebo věřím, nebo bych chtěl, přál bych si, aby v tom finále byl Třinec, protože se mi líbí, jakým způsobem hrají a stylem hrají a samozřejmě můj dobrý kamarád Vášek Varaďa je trenérem, takže mu to přeji a přál bych to jim, aby to zopakovali vlastně i vyhrání celé soutěže. Radek píše, ahoj, máš nějaké pěkné zážitky z Koloréda, nebyli jste po zápase na pivu v restauraci Papillon u Čecha Radka Černého? Ježiš, to si nepamatuju, jako teda, jestli jsme byli někde tam na pivu jsme určitě někde byli v Kolorádu po zápase, ale nevím, jestli zrovna tam. A Kolorádu je úplně fantastický město, skvělý stát, pro mě asi jeden z nejlepších vůbec v celé Americe. Já mám z Kolorádu pár zážitků, byl jsem tam na operaci kyčle ve Vailu a tam jsem se tak zamiloval do toho místa, že jsem tam potom byl dvakrát vlastně i na horách lyžovat a je to skvělý místo. Pak jsem tam teda měl jeden z nejhorších úrazů, kdy mě sestřelili vlastně, když jsem měl otřes mozku a vlastně mě odnesli z ledu. No, takže to jsou takové moje zážitky z Koloráda. Rostislav píše, blahopřeju k narozeninám, pevné zdraví a tak dále. Jdete si ještě někdy v zimě zabruslit na rybník? No tak jako ještě teď nám to poslední dobou nějak moc nezamrzlo. Já jsem teď tady zrovna nebyl moc přes tu zimu, takže jako jsem neměl možnost. Naposledy jsem byl na biotopu tady kousek za Prahou, kde jsem byl s některými umělci si zahrát, což byla docela sranda a je to skvělý, je to přirozený, je to opět jako to vás zavede zpátky do mládí na to, jak jste vyrůstal a já doufám, že prostě ještě budou, co nás to bude čekat. Říká hokejista Patrik Eliáš. Děkuju, Patriku, že jste si na nás v den svých narození udělal čas. No, mě to taky mrzí, ale teď budou zprávy a pak už tak zase někdy příště. Určitě. Děkuji za pozvání. Děkuju moc krát. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se vám dneska daří.